Je tu tracker. Je tam. Myslím, že ve druhém je tady. Tom. Berg 2. Jo, Že už ho jo. mám. Takže teď už nemusím granáty používat, ale musím používat vole, ten plynový granát. To je něco jako C4, vlastně, dá se říct. Akorát, že ono to vypustí takový zelený smrad a ten tě zabíjí pomalu. Ale on tam leží jak pičo. Pičo, už to budeš mít hraní? Na koho se vlastně čeká? Na Na Brudr. Hanyho. Na You Brother. Já dohrávám a teď půjdu ven, takže si dejte ještě beze mě. A nepojem potom zombíky. Zkusíme zase v telefon. Ty vole, už zas tu sračku. To je no. No tak nejlíp se tam levlí, no. To je fakt pravda. Je to nejlehčí, no, tam, to je fakt, no. Akorát já už tam si žádný operátora dělat nemůžu. Ale mě to nevadí. No, tak teď musím tě zabít tím, že přejdeš ten plyn hnusný, ten smrad, že tě zabije pětkrát. Víš, ne, co myslím. Tak můžem? Počkej. Jo, čekám. Tady nemám combat knife? Není tu. Aha, on je jenom v plandru. Tak tady to Pítli. neudělám. Pítli Dík. do pítli. Dík Není můžeš tu. dělat tohle, ten nůž. Tady je jenom obyčejný. Ale to má přesně combat knife. Já bych řekl, že ono to je úplně jedno, jestli je to ten nebo ten. Nejsem si teda jistý, jo, ale myslím, že je to úplně jedno. Já si to nechám na plunder, ten už. Boho, já dám toho takr. Tak Můžem. jo. 3, 2, 1, teď. Musím zabíjet. Píči. A tím To plynem. dostávám jenom záda tady, ona. Musím tě zabít Fakt? smradem a zabíjet. No. Mám další úkol. Jo. 25 scavengera. Mě to pojí hned do hry. Já mám 13 sekund. Mě to spojilo rovnou do hry, hele. Nuketown. Já tu mám ten hijack, takže každý něco jiného, dobrý, no. Tak, leave. Já si zkusil tu Ameriku, není špatná ty vole mapa. To je dobrá. Dost do Tak. šíváren. Víš, já moc nejsem na kemparství, ale... No, já jsem připravený, no. 3, 2, 1, teď. Píči. A jak máš tady vlastně rychlejší ten? No, víš co? Tohle ne. Aha, já to ani nezjistím, ale mohu mít to rovnou pojít do hry. Už zase? Jo, už Ne. zase. Jo. Ne. Teď mám rovnou do hry. Máš, třeba tam budu hijack. Ten mám taky, ale Kill jiný. confirmed. To máš ty. Já mám taky, ale to je asi jiný úplně, no. Ukáž. Jseš tu. Nejseš tu.
Vole. No, dobrý no. Ty vole, zabiju svoje. Jako barva na stejně, ty vole. Málo jsem teď zabil svýho. Ty vole, já ho netrefil. Mrtka vole. No jasně vole, mě zabije vole. Jistě, proč bys ne, že jo. Ne, já zabil svýho. No do prdele. To se může fakt stát jenom mě, vole. Zase zabiju svýho, no to jsem... To jsem debil, vole. Aby tě nekýkli. Aha, co? Aby tě to nekýklo. Oh shit, já jsem asi mrtvej, ne, nejsem. Co s... Prdele, to má tak málo nábojů, ale to je strašné. Au, kurva. Vlastně mě dá. Jo, jasně. Ty krávo. No, dobrý. Ta mina nahoře. Nope. Ještě mám tenhle ten volato, že vidím. Ty krávo. No nebo mě dal ze zadu. Fuck. Já jsem ho za boha nemohl trafit, jak je to možný? Ty kundo. Oh shit. Jo, nikoho zabijím, yes, yes. Jednoho jsem tím zabil, super. Ale jenom jednoho, takže ještě čtyři. I'm dead. Fuck me. Kill. Ještě jsem vcipnul.
Aha, moje jsou tam dva na ozobuzní. Do prdele. Jak to, že jsem ho netrefil toho pičuse? No, whatever. Ty vole, jednoho netrefím. Great. Aha. No, záda. Fucking bitch. Takový reflex, vole. Takový máš kill. Jako já? Čtyři, asi. Šit. Ty čiši, vole. Já 10. Čtyřikrát jsem zemřel, vole. Tady týpek chodí s brokovnicí, vole. Pěkný killy má. A já jsem poslední byl. Jo, já jsem byl poslední, ten kdo chcípnul. Já byl třetí. Z toho. Tak mě chybí 5 killů ještě, no víš. Mě chybí 4 killy. Ještě. Kolik? 4. No vidíš, to je jedna hra, tak můžem. 4 kily a 5 kilo bez toho ani bych cítil. Dobrý no. To už jsem udělal. Hele, můžu si dát s váma. Jo, tak dělej, pojď. Jednu jenom. No pak jdu ven a pak budu hrát, ne? Žkejte. Tak žkejte. 3, 2, 1, teď. Já mám furt toho trackera tam danýho. Já ho mám, já potřebuji ještě 5 kill. Já mám ho tam, toho trackera, koukám. A už jde mi to do hry. Ne, ne, ještě, mě to ještě hledá. Hm.
Mě to hledá, mám domination. A mám tam Raityho. Jo. Mhm, takže já jsem sám, jo. A jsem mrtvej už. Ještě dva hráče nám to hledá. Hledá nám to hráče. No už když já se ještě zabiju, ale to jsem debil. Domination. Jsme spolu. A jsme spolu. Tak se snaž. To si děláš kozy, ne? Jasně. Píče, vole. Píči. Jsem jim sebíral Ačko, ne? Tak, to jsem drzej. To jsem debil, vole. Ne. Ty vole, jsem střílel. To je trapný. Já teď zabiju svýho. Shit. Je ta mrtka tam je skovaná. Mám i další. Mám i další. No jasně. Takhle rychle mě zamířil, jo? Jo, dobrý, no. No určitě, vole. Splnil jsem vůbec něco, nebo to bylo na hovno, tohle hra? Jasný, že to bylo na piču. Hrajete furt ještě? A se jel co? Jo. Vole, oni tam mají centru, vole. Čurianci.
Charlie. Take the objective. Seed locked down. Securing Bravo. We're taking control. Enemy has A. B secure. Tak tyhle jsou na IT jak svině, ale kokotě. No. Půlce zápasu, ty vole, a já mám 9.14, vole. No, jak oni to kempí, vole, kokoti. Oh shit, já zabil svýho, já jsem debil. To jsem píče, vole. No to do mě narve RPGčkem, vole. No to je takový čurák. No jo, už tě to baví, píče, vole. Tady zase ten debil vole s tím RPGčkem. Zase se brali to Bčko, vole kurva. To je fakt piče. Tam jo. Jo, on tu byl nepřítel, tak to jo. Já jsem tam v klidu nakráčel, ne? A on tam byl nepřítel, jo. Piči. Tráč. Dobře, já teď. Samochvála občas smrdí, co? No a já. Když se ti povede něco dobrýho, tak proč se nepochválit? Ty vole. Ty viděl ty moje náhodný hlavy. No. No, náhodný. Umím už mířit, ale... Pičko. Jak to myslím? Asi jo, ty vole, teď bys to viděl. Ale asi jsem neudělal challenge. Možná, že mi chyběl jeden kill, no. Fuck. Wow. No tak tenhle vole. Murdoch, ten to tu dává. No tak oni mu tam chodí, vole, tak. Ty vole, já dám hlavu
Našemu, ale tomu debilovi ne. To jsem fakt píče. Ty vole, mrtko vcítně, ale... Hele, já jsem dal jeden challenge, what? What the fuck? Jo, já jsem dal challenge, jak je to možný? Když jsem nezabil pět. OK. Nebudu toto, viď. Píči. Ne, já zabil svýho, teď do prdele. To jsem ale debil. Ne, to no jasně. Kreten. Já vím, no, teď. Teď se mi pomstil, vole, že jsem ho zabil. Takže já jsem ho zabít nechtěl, vole. Píčo, já se zabil sám, vole, jdi do píči. A zabil jsem i vlastního, to je srečka. A je docela blbý, no. Že jsi zabil svýho. Ty kundo jedna. Jo, já jsem jednou dal to minou, hustý. Oh shit. Tejpek dal na jednu kulku tři tejpky. Tak to jo. Bez play, víš? Dal dva granáty za sebou, pak se otočil a zrovna vystřelil jednu ránu z taktiky. A jsem dal tři tejpky, vole, jsem mu tam zrovna postavili do cesty. Tak to bývá, no. No, nepřátelský strike. Schovat se do díry, vole. No, nebyl jsem na tom tak špatně. No, vidíš. Jo, jako ty jsi byl nejhorší. To jsi dal jenom 8. Prdele. Já dal 23. Jasně, s molotovem. Jo, s molotovem se mi dával. To mě nebaví s molotovem. No. Fuck's sake. Tak, co tam mám teď? To nevím. Tohle je ňupa. Co to je? Jet a kill bullied the has penetration. A jak si tady dám jako penetraci na to? V mulťáku. To je příjemná, ne? Není, není. Točí, když prostřelíš okno nebo něco. Nějaký kryt nebo... No k tomu to jde. Jako přes něco ho dát, jo? Jo, přes něco, prostě přes zeď a tak, to je penetration. Ty to jdi do píči. To jsem dělal taky, ne? To jsme dělali spolu přeci. A tam to stejně, tam by ti to stejně nešlo v plandru. No, tam to nejde, no. To jde jenom prostě tom, no. No počkat, tam vlastně mám, tam nebudu chodit. Dva killstreaky, 15 kill pistolku. To už je. Tu se vychcet. Teď je Míša v koupelně. No, abychom vyhráli. Můžem, já jsem připravený.
My jsme teď zrovna skončili. Teď tam mám bez play, teda já ne, ale nikdo jiný. Za chvíli budu mít 79, battle pass. Hovno, já jsem vlastně dal ten jeden challenge, jo? Jo? Tak to je hustý. A jaký vlastně to byl challenge? Jo, teď mám jenom tím granát, tím plynem nikoho zabít. Čtyři týpky musím zabít plynem, hustý, no. Ještě tam.